je Rousek, který si nakonec ten puk vzal a dává na 4-0. První gól Lukáše Rouska v letošním play-off. Lukáš Rousek po 4 letech opouští hokejovou Spartu a chystá se v Buffalu zabojovat o NHL. S klubem, který ho předloni draftoval, podepsal dvoucestnou smlouvu na 2 roky a aby byl 100% připravený, využívá v tréninku také písek. Maká na beach volejbalových kurtech na Strahově. Chtěli jsme tam zařadit něco speciálního, něco, co není tak typický pro hokejisty, takže jsme zvolili písek, kde nám bylo umožněno tady trénovat a víc asi k tomu řekne můj trenér. Snažíme se vlastně regulovat ten trénink, aby nebyl přetížený, aby klouby si odpočinuli od toho, jak zvedá těžké váhy, aby i ty svaly dostaly vlastně jiný impuls a vlastně aby, nerad to říkám, ale je to hodně opomíjený u hokejistů, je vlastně chodidlo, lejtko, kotník, tak vlastně aby to tělo se srovnalo s tou nestabilní plochou a my hodně pracujeme na malých věcech. To dělá potom ve výsledném efektu velký rozdíl, takže se snažíme opravdu nepodceňovat i ty malé věci. Tak já si myslím, že makám docela dost, že trenér mi to naordinoval poměrně hodně, takže každý den jedu docela velký bomby, většinou mám dvoufázový v těch dnech, takže mám toho plný zuby občasy. To tělo se odráží líp od pevného povrchu, takhle ještě musí chytnout dohromady tu koordinaci, je tam zpevnění toho pánevního dna, kóru a všech těch vlastně podstatných malých svalů. Dneska máme teda 10 rovinek, je to tak? OK. A máš vždycky minutku, budu ti říkat. No. A snaž se opravdu co nejvíc toho písku zašlápnout. Určitě vždycky je co zlepšovat, takže asi nejvíc teďka pilu tu sílu, abych prostě nabral ještě nějaký ty kila, přidal svalovou hmotu a samozřejmě udržel si tu dynamiku a zase třeba o kousek posunul. Tady využíváme vlastně laterálního pohybu, který je hrozně důležitý pro hokej. Hodně tady děláme výbušné věci, trošku tady jedeme i kondici, to znamená Lukáš tady jede hodně člunkový běhy, odskoky, doskoky, i pliometrie je do toho zařazená. Takže je tam jako široká škála, nejsou to žádný světoborné cviky, jsou to standardní cviky, ale klíčový je vlastně to zakomponování do toho tréninku. A jak se Lukáš Rousek připravuje na život za mořem, daleko od rodiny a přátel? Tak je to zase pro mě určitě něco nového, protože jsem do té doby působil tady v České republice, hrál jsem de facto ve 2 týmech, v jednom pořádně jako profesionálně a od toho zámoří čekám, že tam bude daleko větší konkurence, daleko těžší přístup a musím se na to připravit jak fyzicky, tak i psychicky. Probít se do prvního týmu Buffalo nebude nic jednoduchého, ale šance tam určitě je. Dlouhodobě víme, že Buffalo se úplně nedaří, že tam musí něco změnit, takže si myslím, že ta šance tam bude. Samozřejmě je ta šance minimální a zatím nic konkrétního neříkali, prostě pojedu na kemp a uvidí, jak se mi povede a zabojuju o to. V přípravě na odchod za moře nezapomíná Lukáš Rousek ani na angličtinu. Informace o životě za mořem pak získává především od svých zkušenějších spoluhráčů. Dovedu nějaké detaily v té angličtině, protože to mluvení je nejdůležitější, takže hodně koukám na anglické seriály a jednou, dvakrát týdně mám učitelku na nějaký mluvení, abych pořádně mluvil. Nejvíce, co jsem se teďka bavil, tak bylo s Vladimírem Sobotkou a stejně s těma zkušenýma klukama, kteří tam byli, nebo i co tam je třeba Martineča s Martinkou, s kterými se dobře znám, takže zjišťuju co nejvíc informací od nich teďka. Za moře by se měl Lukáš Rousek vydat někdy v polovině srpna. Teď se budu muset hodně osamostatnit, bude to záležet hodně na mě, jak já se s ním poperu a jsem na to zvědav, jak já to sám zvládnu osobně. A když už jsme na beach volejbalovém kurtu, zvládne to na něm Lukáš Rousek i s míčem a nad vysokou sítí. Jo, sem tam se chodím zahrát s kamarádem, s kamarádkama, chodíme se, domluvíme a chodíme se tak zapinkat ze srandy. Většinou hrajeme tak o zaplacení kurtu, aby to mělo nějaký efekt a nějakou pořádnou hru trošičku.